Takže ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska jsem mega happy. Něco vám se teď povím. A bude to, že se chce s ní vyměnit role. Takže schválně, jak to dopadne. Možná natočím o tom video, možná ne. Ale jakože nevím vůbec, jak natáčet ty pohádky, jako třeba to Kaboka natáčet, nebo něco takového, prostě ty delší videa. Jakože třeba jak natáčí Raider, Roblox, že to je delší video než jako tak tady to video a prostě já nevím, jak to udělali. Takže je to možná budu natáčet na to, nebo zkusím zjistit, jak tohle se dělá. No, hotovo. Ukážu vám moji novou knížku. Deník Miňunky. Haha. Ještě jsem ji teda nečetla, ale myslím si, že je dobrá. No, je tohle můj oblíbený sešítek. A víte, proč je můj oblíbený? Počkejte. Oblíbený kvůli tomu, tam mám jeden můj oblíbený výkres. Ne, to přesně nemyslím. To udělal Dominika? To nevím. Neřešte. Tady to. Hotovo, tady to. Nejsem úplný malíř, ale tohle se mi povedlo nejvíc z mých výkresů. Počkejte, vy na mě nevidíte. Hej, na mě vidíte. Konečně. No. Něco. Čo? Já nevím, co mám dělat, tak mamka je to. Je kde jinde. Ale to nevadí. Jdeme zrovna udělat jednu věc. A to je to, že vám tu dám moji oblíbenou fotku. Takže tohle byla moje oblíbená fotka. No a teď jenom čekám na mamku a zatím vám to něco ukážu. To je naše televize. Dost dobrá, ne? I když vůbec, ale to nevadí. Nebo jako je dobrá, ale moje téta má větší a já chci taky větší. Jenom nemůžu mít všechno, co chci. To je jedno. Neřešte, moje zuby jsou trošku pokažené. Počítá